Tak a na řadě je Petr Taubinger, který dá si víc na Michala naváže a v podstatě otevře potom poslední přednášku ekonomiky založené na přírodních zákonech a zdrojích. Kolečkem, jo? Aha. Tak dobrý den. Kolik mám času? Jo. Tak dobrý den i ode mě. Já jsem jmenuji Petr Taubinger a přišel jsem z Brna. A já se na celý tento pohled podívám trošku z techničtějšího hlediska. A já jsem přednášku nazval od peněžního a měnového systému k ekonomice založené na přírodních zákonech a zdrojích, což si myslím, že z mého pohledu je důležité pochopit ty principy, jak funguje současný socioekonomický systém, protože lidé jinak nebudou mít důvod směřovat něčemu novému. Pokud prostě nepochopíme, proč se nám určité věci dějí a nedokážeme prostě vstřebat tu myšlenku, jak ty věci odstranit, nebo respektive možná pochopit, že tento systém je v podstatě nereformovatelný. To znamená podívat se na to trošku z technického hlediska, jak ten systém funguje. Takže já jsem tady vytvořil zhruba takových 6 bodů. V prvním bodě bych se zabýval těmi strukturálními nedostatky tržního kapitalismu. Druhý bod je základní mechanismy. Vlastně to jsou vlastně ty základní principy, jak funguje tento současný systém. Pak se podíváme na to trošku z jiného pohledu, z hlediska energetické bilance, abychom si uvědomili tu časovou škálu, co se vlastně stalo s naší civilizací, odkud jsme přišli z energetického hlediska a co se stalo, dejme tomu, v posledních 150-200 letech s námi. Že žijeme opravdu ve výjimečné době, ve které se tato civilizace nikdy nenacházela. No, pak se zmíním o stupiditě a inteligenci. Nakonec uděláme pohled trošku do té ekonomiky založené na přírodních zákonech zdrojů, aby taková společnost mohla fungovat, jenom v několika bodech. A naposled o energiích bych se trošku zmínil. Tam možná uvidíme, že máme dostatek energie na to se současnými technologiemi, abychom uživili tuhletu civilizaci už dnes. Proč to tak není, tak to vlastně možná pochopíte z těch mechanismů, proč se to tak neděje. A strukturální nedostatky, takže možná to asi všichni víme nebo tušíme, já to jenom zopakuju, já vím, že spousta věcí tady bude asi známých, ale v podstatě tento systém obsahuje v podstatě nedostatky, které budou vždy v jedné nebo jiné formě prostě zneužívat životní prostředí, destabilizovat společnost,
prohlubovat nerovnost, kriminalitu, korupci a tak dále, protože v sobě obsahuje prostě skryté mechanismy, které prostě tohle to řídí. Takže není to o politice, není to o tom, co bychom chtěli, pokud nepochopíme tyhle ty principy a neodstraníme je, tak tento systém bude neustále vlastně směřovat ke svému zániku a kolapsu, vyčerpávat zdroje. Rozdíl mezi, proč se to vlastně projevilo, prostě v kapitalismu v 16. století například prostě byl v počátku a tam se tyhle ty symptomy nemohly projevit. To vlastně teprve vzniklo na základě akcelerace technologického vývoje. Takže teprve ta technologie vlastně způsobila to, proč se vlastně tyhle ty symptomy vynesly na povrch a začali jsme si jich všímat. Je to v podstatě o tom, že technologie, finanční nebo peněžní systém potřebuje v podstatě dvě věci, nedostatek a možnost růstu. Technologie způsobila to, jak potom uvidíme i z té energetické bilance, že vlastně máme dneska všeho dostatek a finanční systém prostě začal selhávat někdy zhruba ve 20. letech minulého století. Zcela selhal v roce 1933, kdy vlastně v podstatě už USA začaly deficitní státní rozpočet. Takže tohle to byly takový ty jedni z hlavních prvních příznaků, kdy už jsme si mohli, v podstatě bychom měli rozum uvědomit, že vlastně takhle to dál nejde a že finanční systém je zastaralý, že splnil svoji funkci, ale momentálně se musíme posunout k jinému typu společnosti. Takže tržní systém nemůže vidět zemi jinak než jako inventář pro využití, protože světová ekonomika je poháněna neustálou spotřebou. Pokud spotřeba poklesne například, poptávka po práci se sníží, lidé ztratí zaměstnání, klesne kupní síla a vlastně tím opět zpětnovazebně poptávka po zboží a službách, protože když klesne kupní síla, lidé nemají peníze, nemůžou si koupit vlastně zboží a služby, je to zpětnovazebně uzavřený, takže tím pádem vznikne ještě vyšší nezaměstnanost a je to vlastně a směřuje to prostě dolů. Takže co je nejdůležitější pro tento systém, ve kterém teď žijeme, je udržet peníze v oběhu. Právě z toho důvodu té zaměstnanosti a tím vlastně stabilizovat tu společnost, protože ten systém nemůžeme vypnout ze dne na den, vznikl by chaos a redukce v podstatě. Bohužel ten systém, i když nechceme vypnout, tak se vypíná, protože jak dochází zdroje a celá ta ekonomika není poházená penězi ve skutečnosti, ale těmi zdroji, které vyčerpáváme v té cyklické spotřebě. Takže je potřeba si to faktory uvědomit. Peníze jsou jenom hra, kterou jsme si vytvořili jako mechanismus pro správu těchto zdrojů. Ten mechanismus se vyvíjel mnoho generací přes staletí, přes centrální banky a naposled až té poslední centrální bance, která byla založena v roce 1913. A tam vlastně, dalo by se říct, to je takový ten mezník, kdybychom mohli říct, že žijeme vlastně v posledním období přechodné etapy, která samozřejmě nevíme zatím, kam směřuje. Jsou dvě varianty. Takže dalo by se říct, že myšlenka konzervativního bytí nebo efektivního hospodaření s omezenými zdroji je absolutně strukturálně kontraproduktivní s potřebnou hnací silou konzumování. To je potřeba opravdu tohleto pochopit. Toto není názor. Dále za B třeba tržní systém, to je v podstatě i důsledek tím, to způsobem je tržní systém sociálně destabilizující, protože vytváří nerovnost mezi lidmi a samozřejmě ta nerovnost vede ke konfliktům, k válkám a všem vlastně symptomům, které vlastně dneska vidíte ve společnosti. Takže základní mechanismy. Jak funguje současný socioekonomický systém? Cyklická spotřeba, to už jsem trošku zmínil. Systém potřebuje vytvářet nedostatek. Lidé, firmy a všechno se vlastně řídí prioritou zisku, protože co není ziskové, to se neuskuteční. Musí to být ziskové z hlediska této hry, kterou hrajeme. Následkem toho samozřejmě vzniká deformování hodnot, protože veškeré hodnoty, které si člověk vytvořil, vlastně jsou deformovány ve smyslu ve prospěch konzumu, ve prospěch zachování oběhu peněz, ve prospěch cyklické spotřeby, ve prospěch zaměstnanosti samozřejmě. Jo? No a peněžní manipulace, to je vlastně ten finanční svět, finanční systém, který tohle to všechno řídí. Bankovní sektor, způsob, jakým se řídí, vytváří měna, úrokové sazby, regulace. A tohle to všechno v podstatě, já tomu říkám peněžní tok, v podstatě 24 hodin denně ovlivňuje náš myšlenkový tok všech lidí na této planetě. Já jen tak se zmíním, mimochodem až na čtyři země na světě jsou všechny země totálně v dluzích. Všichni někomu dluží.
Je to absolutně zvrácený, nemá to žádný význam. Nemá to žádné opodstatnění ke zdrojům planety. 96% peněz na světě je odvozená ekonomika, která neodpovídá reálu. To jsou ty deriváty, to jsou všechny ty finanční produkty, akciové trhy a podobně, kde vlastně pouze virtuálně peníze ze dne na den mění majitele, ale nepřispívá to k té skutečné ekonomice. Cyklická spotřeba. Já jenom zopakuju takové ty známé věci, které jsou důležité. Jsou tři typy lidí. Buď jsou to zaměstnavatele nebo majitele, zaměstnanci nebo spotřebitele. Takže v podstatě na tomto stojí veškerá cyklická spotřeba a celý tento mechanismus. Zaměstnanec, to je jasné, vykonává práci vyměnou za mzdu pro zaměstnavatele. Zaměstnavatel zase má příjem z prodeje výrobku a služeb spotřebiteli a spotřebitel je v podstatě zaměstnanec i zaměstnavatel. Jo, oni mají v podstatě dvě funkce. Takže je to uzavřený cyklus. Tahle ta cyklická spotřeba je mechanismus, který vlastně drží zaměstnavatele v podnikání, jo, platí nebo udržuje práci zaměstnance a nesmí se zastavit, protože by se zhroutila celá ekonomická struktura. Takže snahou tohoto systému bude vždycky zachovat tento mechanismus. Problém je, že ten mechanismus závislý na zdrojích. Jo. Ať už tady byla zmíněna ropa, potraviny, suroviny, vzácné materiály, kovy, ze všeho, co vyrábíme, technologie, které pomáhají řídit vlastně těch 7 miliard lidí, půda, výroba hnojiv a všeho možného, abychom tohle to všechno zachovali. A to nemá neomezené hranice, to tam vlastně je vždycky nějaký strop a tato civilizace k tomu stropu v podstatě blíží. Ta ropa v podstatě hraje velice důležitou roli, i když třeba tady možná i někdo podceňuje. V podstatě dneska se svět bez ropy v této komplexnosti neobejde. My nemáme prostě za ropu náhradu tak rychle, jak bychom chtěli. Ropa, zemní plyn a tady tyhle ty fosilní paliva, respektive ropa a zemní plyn, tvoří zhruba 75% světové energie. Nejsme schopni ze dne na den nahradit. Navíc z ropy se vyrábí další věci, produkty, jak prostě různé chemikálie, které jsou důležité i v potravinovém řetězci a tak dále. Ale v podstatě je potřeba si tyhle věci uvědomit. Takže důsledky, co se týče té cyklické spotřeby. To vlastně vidíme. Výrobky. Existuje základní pravidlo, které nenajdete v žádné ekonomické příručce. Žádnému výrobku není povolena delší životnost než taková, která je nezbytně nutná pro zachování mechanismu cyklické spotřeby. To znamená, to je ta ekonomická integrita. Bez tohoto základního mechanismu nebo zákona by nebyla možná neustálá spotřeba a systém by skolaboval. Samozřejmě říká se tomu plánované zastarávání, které může být úmyslné nebo vyplývající, nebo explicitní, implicitní. Explicitně je v podstatě záměrné zadržení této efektivity, viz příklad s žárovkou, že někdy, když byla objevena žárovka, která měla obrovskou životnost, tak vydrží, ještě existuje taková, možná jste viděli ten dokument, kdy vlastně, myslím, že 110 let už má svítí, takže potom někdy ve 20. letech minulého století byly dokonce udělovány Nobelovy ceny za to, když někdo vymyslí a zkrátí životnost toho vlákna, což se samozřejmě stalo. Už jenom na téhleté základní myšlence můžete vidět, jak ten systém je zvrácený a fungoval už v podstatě v minulém století. Takže není cílem tohoto systému vyrobit kvalitu, aby věci vydržely, ale zachovat spotřebu. Podobně je to třeba s automobilem. Automobil můžete vyrobit takový, který vydrží bez údržby 100 let například. Problém je, že automobilka by ho prodala jenom jednou, takže v tu chvíli klesne HDP, celý cyklus se uzavře a končí. Takže peněžní systém, který potřebuje ke své existenci nedostatek a možnost růstu, už v dnešní době ve skutečnosti není opodstatněný, protože právě těmi technologiemi, které přišly před 100, 150 lety po objevu ropy hlavně, kdy za nás začali pracovat stroje a začali jsme využívat a ztisícnásobili jsme výkon, tak způsobili prostě to nasycení, jo, jakoby likvidaci nedostatku, ale museli jsme vlastně ten nedostatek začít vytvářet uměle, různými mechanismy.
Takže to je v podstatě explicitní zastarávání úmyslné, no a pak je vyplývající, a to znáte všichni, to vlastně v podstatě otázka konkurenčního boje. Použijete levné materiály, protože chcete přežít v konkurenci. Prostě firmy bojují jedna proti druhé a aby byly zachovány, aby oni vlastně měli zisk, aby měli co nejnižší náklady a tím vlastně degradují ten výrobek. Výrobek má kratší životnost a proto prostě je obrovské množství odpadu. Recyklace se mimo jiné nevyplácí, protože je mnohem dražší, takže zase se to neuskuteční, protože to je ztrátové, finančně ztrátové, nikoli zdrojově. Takže na trh musí tím pádem být neustále zavaděny nové výrobky, aby vykompenzovali právě tuto zvýšenou efektivitu výroby. Bez ohledu na funkční užitek, takže máte obrovské množství výrobků, které jsou k ničemu. Jo, planeta je těma zamořená, jsou to levné výrobky, aby se lidé uživili, aby zachovali tok peněz, aby byla určitá zaměstnanost. Jo. Odpad je prostě vedlejším produktem potřeby průmyslu udržovat cyklickou spotřebu. Vytváření nedostatku, to už vlastně s tím souvisí, o tom jsem se zmiňoval. Nedostatek je důležitý pro současný systém. Není zájem systému řešit problémy. Ať už se týká hladomoru v Africe nebo někde jinde, můžete se snažit, jak chcete, budovat charitativní organizace, systém to prostě nedovolí. Jo. Je to implicitní záležitost, ne, že by to lidé nechtěli. Systém to nechce. Je to mechanismus, znovu pazu, není tady žádná konspirace, není tady někdo, kdo to řídí nahoře. Je to mechanismus, který máme všichni v podvědomí. Už jenom tím, že používám peníze, i podporujeme. Jo, je to naše záležitost. Já to tak aspoň vnímám. Je vždycky ziskové, když jsou zdroje omezené, protože například s vodou, že voda, to už tady byla krásná přednáška o vodě. Voda kdysi byla hojným zdrojem. Neříkám asi všude na světě možná ne stejně, ale určitě byla čistší než je dnes v řekách například. Takže v důsledku znečištění, ať už v důsledku průmyslu, anebo nějakému záměrnému prostě bránění a tak dále, skupování pozemků, dělání si nárok. Samozřejmě se voda stala nedostatkem pro běžnou populaci, musí se kupovat a to je právě to, o co jde. Jde o zachování toku peněz, nikoli v přístup ke zdrojům. Pořád je to ta samá písnička, pořád okolo je to stejné. Ať se podíváte kamkoliv, najdete stejné mechanismy. Je ziskové, když jsou zdroje omezené. Ať už je to ropa, nebo voda, nebo cokoliv jiného. No a samozřejmě veřejnost je programována neustále médií, takže není problém dneska veřejnost přesvědčit o čemkoliv. Takže ta motivace, pokud ty firmy budou vždycky motivovány mechanismem k udržování nedostatku, no tak bude vytvářen bez ohledu na různé snahy různých organizací, různých ekologických aktivit a podobně. Nemá to řešení, protože pořád nepochopili podstatu problému. To není ani politika, toto nechápe. Neexistuje v tomto případě politické řešení. Takže je to jasné, je to otázka peněz a tak dál. Priorita zisku. To už jsme taky zmínili, protože to je všechno provázané. Jsme řízeni penězma. Ať si někdo myslí, co chce, když opravdu budeme přemýšlet, jak fungují naše myšlenky. Každý potřebuje peníze, protože nemá jinou možnost, jak si koupit zdroje. Potraviny, pohonné hmoty, bydlení, nájem a tak dál. Takže peníze jsou ten faktor, který nás ovládá, ale upozorňuji znovu, vytvořili jsme si to sami v průběhu mnoha generací. Ti, co se do toho narodili jako my všichni, že tak tím pádem je jasné, že to považujeme za normální, než teda začneme potom postupem času přemýšlet a díky biosociálním tlakům, které vlastně momentálně zesilují, jo. Takže to je v podstatě ten první impuls, který nás probouzí. Něco se musí stát. Příroda nám dává impuls, pak najednou zjistíme, že se něco děje a začneme přemýšlet. Dřív přemýšlet nezačneme. Jo? No a samozřejmě můžeme uvést i příklady ze zdravotnictví, farmaceutické firmy a tak dále. To je dneska velice populární záležitost. Lidé si sdílí různé informace a dneska víme, farmaceutický průmysl je hodně výdělečný, to asi tušíme, takže je důležité ho zachovat, je důležité mít nemocné lidi, čím více, tím lépe. Nesmí zemřít.
musí být udržováni jako zákazníci. A to znamená prodloužit život, ale musí být závislí na lécích, čím více, tím lépe, protože díky tomu roste HDP, nebo udržujeme HDP v nějaké rozumné míře, díky tomu můžeme splácet dluhy, aspoň teda z části, protože dluhy jsou nesplatitelné v celé míře. Takže tohle to je prostě mechanismus opět, který my svou denní činností podporujeme. Používání peněz. Takže samozřejmě problémy současné společnosti můžou mít řešení pouze tehdy, pokud by bylo dosaženo zisku jejich řešením, což samozřejmě není možné, protože by se systém zhroutil. Jo? Možná, že občas se najdou sektory, kde se něco vyřeší, ale v globálu, v součtu, to není možné, protože dluhy by se nesplácely. Jo, je to hra, kterou hrajeme, pokud ji budeme akceptovat dál, tak se neposuneme dál. Deformování hodnot, samozřejmě to je jasné, reklama. Způsob, jakým přemýšlíme, to už jsem trošku zmínil, jsou v podstatě dány prostředím. Tak, jak jsme programováni rodiči odmala, médií, školou, společností, takže vlastně tohle to je prostředí, do kterého se narodíme, považujeme ho za normální a pokud se něco velkého nestane, pokud nás něco nebolí, nezměníme kurz, protože máme důvod měnit kurz, pokud se máme relativně dobře, jsme spokojeni, máme peníze, proč bychom řešili to, až přijde až potom. Příroda nám to samozřejmě dá najevo, jo, ale někdy to trvá. A někdy tak hodně dlouho trvá, než to pochopíme. Každá bytost reaguje, má jiný práh citlivosti, takže každý člověk reaguje v jinou dobu a má jiné informace a teprve, až se mu začnou dít nějaké věci, pak se o to začne zajímat a probouzí se vědomí. Zneužití hodnot publika je zcela běžná záležitost. Lidé něčemu věří, mají nějaký žebříček hodnot, samozřejmě pak přijde třeba například reklama, která přesně na to apeluje, zneužije to a deformuje tyto hodnoty. Jo? Patriotismus a náboženství, typický příklad. Móda, chtivost, závis, egoismus. Jo, můžeme to probrat jen tak letem, světem. Opět, pokud vštěpujeme tyto hodnoty v raném věku, jedinec to bere jako zcela samozřejmost, láska k vlasti nějak, nebo náboženská organizace, cokoliv, aniž by o tom přemýšlel do hloubky, protože ještě nemá dostatek informací, které by mohly způsobit možná zpočátku, když je člověk dítě, prostě bere všechno jako fakt. Dospělý v podstatě taky, akorát přece jenom, že má trošku rozum. A tam je ta šance, v podstatě to probouzení se toho vědomí o tom přemýšlet, nevěřit čemu, v podstatě mít nebo budovat sobě to kritické myšlení a i to, když já mám nějakou myšlenku sám, tak si ji snažit popřít sám v sobě. Nemusím ji ani vyslovovat, já můžu o ní polemizovat sám se sebou a neustále konfrontovat tu myšlenku, tu teorii vlastně, že ještě nevím, jestli je funkční, s tou praxí, protože každý z nás je chodící laboratoř. My vlastně neustále jsme se narodili na planetu a interagujeme v tomto životě, v této realitě. Jednak mezi sebou, jednak s prostředím. A tohleto způsobuje růst vědomí. Móda, další hodnota. Oblečení, to znáte, značkové oblečení. Lidé dávají najevo, že si to buď můžou dovolit finančně, potřebují se odlišovat. To jsou všechno vlastně určité myšlenkové pochody, toky, jednak daný výchovou a jednak samozřejmě hlavně systémem, protože ten systém působí na tyhle ty hodnoty, které třeba ještě v minulosti měly nějaký význam, ale díky té cyklické spotřebě a potřebě zachovat finanční tok, je potřeba za každou cenu ty výrobky prodat. A bude se hledat jakákoliv psychologická strategie, jak získat zákazníka, jak ten výrobek prodat, jak vlastně uzavřít tento cyklus, aby systém zůstal v chodu. Místo toho, co bychom se domluvili všichni a řekli si, že už to není potřeba, že dneska ta správa se dá dělat úplně jinak a tady na planetě může být dynamická rovnováha. Takže móda, chtivost, půl sebe záchovy, hnací síla, že je dneska peníze, kde se dá vydělat nejvíc peněz,
Jo, tam jdu, protože se chci mít lépe, takhle mi to nevyhovuje. Mám málo peněz, chci jezdit v autě, chci prostě jezdit na dovolenou, chci létat po světě. No a u ostatních samozřejmě, kteří nemají to nejlepší, co by mohli mít, teďka závidí těm ostatním a mají pocit méněcenosti, takže vzniká polarizace společnosti, vzniká napětí mezi lidma, a které se samozřejmě dlouhodobě prohlubuje. Závist, to už jsem trošku zmínil, to s tím také souvisí. Jo, dalo by se to přirovnat i vlastně i už to, že to začíná už v té škole, když se chytřejší žák chválí, dostane lepší známku, horší žák samozřejmě, chudák má pocit, že je méně cenný, závidí a vlastně ta škola, ten mechanismus, jak byl vytvořen, ten původní systém, to se vlastně jakoby podporuje, prohlubuje a nese se to do dospělosti, protože tyhle ty schémata nemizí. Ty nezmizí druhý den. Jo, ten systém je zaprvé neustále podporuje, takže vzniká i tady tahle ta úroveň té polarizace. Zase vzniká napětí a zase to dříve nebo později vede ke konfliktům. Ať už teda v tom dětství, anebo opravdu v dospělosti, protože ty schémata nemizí. Egoismus, nadřazenost. Nadřazenost například založená na majetkové třídě, to znamená, někdo má více majetku, někdo patří k vyšší společnosti. To je jedna věc, to znamená, to je ten majetek, peníze. A druhá věc je, někdo něco umí, něco vytvoří, má nějaký výtvor. Nejde sice přímo o peníze, ale má pocit, jo, chce uznání. Jo. To jsou ty různé akademické tituly, Nobelovy ceny a podobně. A pokud tam vznikne už ta arogance, tak samozřejmě ten člověk se cítí nadřazený nad těmi ostatními. Jo? Jinak bych připomněl důležitou věc. Žádný člověk ve skutečnosti nic nevynalezne nebo nevytvoří opravdu sám. A tady nad tím trošku přemýšlejte. Nikdo nemá patent na rozum, že každý výtvor a myšlenka, která se objeví, je založena při příspěších předchozích pracujících generací, vlivech prostředí anebo přímé vzájemné interakci. To, že jsou tady autorský práva, a nebo nějaké patenty, je způsobeno pouze zastaralým finančním systémem, protože ti lidé by nebyli jinak ohodnoceni, pokud by vytvořili nějakou duševní činnosti, něco, a nemohli to sami prodat, no tak existují tady určité mechanismy, které to se museli zavést. Já netvrdím, že tento systém je špatný, ale je zastaralý. Není dobře ani špatně. Existuje prostě mechanismus, který jede, je potřeba ho jenom pochopit a zjistit, co máme udělat, aby se to změnilo, pokud to tak chceme. Takže důležité je si uvědomit, že nikdo nevymyslí nikdy nic sám. Tvoříme v podstatě jeden celek. Studujeme, informujeme se, interagujeme, vyměňujeme se informace, sdílíme. Tohle to je realita. No, tak samozřejmě, pokud žijeme v systému, který odměňuje soutěživost, vlastní zájem, korupce a aroganci, tak potom jsou tyto hodnoty neustále udržovány. Dále, peněžní manipulace. Tak to trošku, to už možná je takový bližší, protože všichni používáme peníze. Víme, co to je inflace. Já to jenom připomenu. Pokud se do ekonomiky napumpují peníze bez ohledu na výrobky a služby, tak se samozřejmě ceny postupně zvyšují, protože se změní poměr. Jo, takže vždycky je to potřeba pouze podělit. Máme množství peněz, děleno množstvím zboží, máme v podstatě hodnotu té měny a podle toho je odvozena cena. Monetární expanze, to je vlastně už ta regulace pomalu, kdy ty banky začínají manipulaci. Zvýšením nabídky peněz dostupné v ekonomice, to znamená, chceme-li zvýšit ekonomický růst, takzvaný, že? Takže vytvoříme monetární expanzi, například vytvoříme nějaké půjčky pro nějaké firmy, které samozřejmě rozjedou nějakou novou výrobu anebo další věci a může to být podporované státem nebo bankami a tak dál. A máme zájem prostě zvýšit růst a to znamená, aby lidé nakupovali více a utráceli více a o tom je celá hra. Monetární kontrakce potom okamžiku, kdy vlastně vznikne nějaká recese a lidé nemají na splátky a tak dále, tak peníze vlastně ubývají, protože přirozeně, jak se dluhy splácí bankám, tak a nejsou generovány nové, protože lidé už nemůžou si půjčit nové dluhy, nemají na to, je nezaměstnanost a tak dále, tak vlastně peníze mizí, jo, dojde ke kompresi, kontrakci, ubývají pracovní místa a tak dále. Takže ekonomický růst samozřejmě
je to v podstatě zvýšení objemu statků a služeb. Máme všeho více. Máme více výrobků, více služeb. A k měření tohoto růstu se používá HDP, hrubý domácí produkt. Takže tento ukazatel podle toho měříme, jak se téhleté společnosti daří, což je trošku směšné, protože to neříká nic o hrubém domácím štěstí. HDP je přesně opak hrubého domácího štěstí. Jo, jsou na to grafy, opravdu to funguje. U společností, které jsou průmyslově nerozvinutější, je opravdu ta míra spokojenosti nejnižší. Takže je to ku podivu zajímavé, že k čemu vlastně my směřujeme, proč to takhle měříme, proč nám nejde o pohodu, o to, abychom byli spokojeni, ale sledujeme pouze tok peněz a jestli se tady zvýší objem statků nebo sníží. To je pouze ten mechanismus. Takže já uvedu takový malý příklad, že jak je tento celý koncept prostě nesmyslný. Pokud paděláte 100 milionů dolarů, někomu je dáte, půjčíte, ať už to dělá banka nebo kdokoliv, a lidé neví, že jsou padělané. Na základě těchto peněz vlastně podnikatel opraví starou budovu, zaměstná skupinu lidí, začne vyrábět výrobek a tak dále, který veřejnost bude kupovat. Tak tohle to je považováno za expanzi ekonomiky. Došlo v podstatě k investici do nemovitosti, zvýšila se zaměstnanost, byl vytvořen nový výrobek, které ostatní kupují a tak dále. Takže došlo v podstatě uměle k podnícení oběhu peněz. No ale kdyby se samozřejmě přišlo na to, že jsou ty peníze falešné, tak by ty peníze byly staženy z trhu a vlastně zaměstnanci propuštěny, továrna by se zavřela a celý tohle by bylo v podstatě uzavřené. Byla by nezaměstnanost, bída a hlad v podstatě. Lidé by neměli peníze, za co si koupit další zdroje a tak dále. A tohle to je celá ta pitomá hra, kterou vlastně tady hrajeme. Jo? Nemá to vůbec nic společného se zdroji planety. No a samozřejmě o těch centrálních bankách jsem se trošku zmínil. Úroková míra, tím se vlastně regulují tady ty úvěry. To znamená, centrální banka reguluje úrokové sazby, které potom dává dalším bankám komerčním a ty samozřejmě na tom zakládají své úrokové sazby, na základě kterých potom půjčují peníze lidem. A teď si představte, že kdyby lidé nebrali úvěry, že oni musí. Jsou donuceni víceméně marketingem. Potřebují reklamu na to, aby lidé byli přesvědčováni, že potřebují úvěr, protože soused má nové auto, já ho chci mít taky, tak si vezmu půjčku. Už se nezajímám o to, jestli na to mám nebo nemám. Jo? A navíc je to největší podvod v dějinách světa, protože úvěr vytvořený bankou není ničím krytý. Ona to chce potom člověku, který si ten úvěr bere, takže když si vezmete milion na hypotéku, musíte zastavit nemovitost nějakou, jo, třeba svůj dům nějaký nebo něco dalšího. Víceméně dneska každý úvěr, který vezmete, prakticky ručíte, protože když máte půjčky menší, na menší částku a nakonec je nezaplatíte, tak stejně vám přijde exekutor nakonec po vynesení nějakého soudního rozhodnutí a de facto můžete přijít i o byt, který vlastníte. Takže půjdete na ulici. Napřed se na to nabalí banka, exekutoři, tam možná ty ceny rostou a úroky. Takže problém je v tom, že již je dopředu matematicky jasné, že úvěry jsou nesplatitelné a ta banka to ví, ví to celý systém. Lidé to možná někteří vědí, ale přesto riskují a řeknou si, já to splatím. Ale pokud to ty splatíš, tak už to nesplatí ten další. Prostě to je mechanismus. Máme jedny peníze v jednom hrnci, které si rozdělujeme. A banka je vytvoří, chce na to úrok, ale na trhu je pouze jistina. Kde vezmou ty lidé všichni dohromady na splátku toho úroku, když neexistuje ten úrok, ten nebyl vytvořen, byla vytvořena pouze jistina. A banka chce něco navíc. Můžu uvést takový jednoduchý příklad, kdybychom měli jednu banku na nějakém ostrově a někdo si tam a 10 lidí by si vzalo třeba milion korun na půjčky od té banky a začalo podnikat a banka na to dala 10% a za ten rok by se to mělo všechno splatit, no tak za rok ta banka chce 1 100 000 po těch lidech, ale ona půjčila jenom milion. Předpokladem samozřejmě, že si nikdo nemůže natisknout legálně peníze, že to může udělat jenom ta banka, že má na peníze monopol, tak jak je to dneska ve společnosti. Takže matematicky ten úrok je nesplatitelný, ten milion můžeme bance vrátit, ale vezmou ty lidé těch 100 tisíc. Dopadne to tak, že někdo zaplatí celý dluh, včetně úroku, a někdo prostě nezaplatí jenom část dluhu a na zbytek vlastně přijde o majetek. Takže čím se vlastně splácí ve skutečnosti celé dluhy? Původní jistina je splatitelná.
Úroky se splatí vždycky majetkem. To je daný dopředu. To jsou počty základní školy. Nic víc, nic míň. Pouze se o to nezajímáme, proto to nevíme. Je to Ponziho schéma, pyramida. Zločin, víceméně legalizovaný. Ale to má svoje historické kořeny. Kdo viděl například film Peníze jako dluh, tak tam je to vysvětlený podrobně. Nebo kdo viděl filmy Zeitgeist Addendum od Petra Josepha, on to tam popisuje velice srozumitelně, tenhle ten mechanismus. No, tady vlastně jsem to v podstatě už řekl, že nesplacený dluh je vždy větší než existující množství peněz na trhu. Dluh mimo jiné také slouží jako nástroj ke kontrole společnosti. To je právě, co nás udržuje v tom systému, co udržuje ten systém funkční, dokud nedozrajeme. Nelze ten systém vypnout, protože by vznikl při současném stavu vědomí chaos. Nedokázali bychom to strávit. Musíme napřed určitým způsobem dozrát, domluvit se, alespoň to kritické množství, a pak je možné teprve pokročit o krok dál. Tady třeba vidíte měny. Dolar, euro, česká koruna, zlato. Já ten dolar vám řeknu rovno, protože ty data tam neuvidíte. Je to od roku 1913 graf. Jo, to je v podstatě pokles hodnoty dolaru za posledních zhruba 100 let. Od roku 1913 do roku zhruba 2000, myslím 12 nebo tak nějak. Takže jenom za toto období po založení Centrální banky Spojených států dolar ztrácel hodnotu. Euro za posledních 20 let, to je myslím od roku 89, ztratilo 43%. Česká koruna zase porevolučně, někdy od roku 90, tak nějak ztratila 80% hodnoty. Nejvíc v roce, myslím, 91, tam byla více než 50% inflace během toho jednoho roku. To opravdu se dá přirovnat měnové reformě. To byla opravdu skrytá měnová reforma. Jo? Zlato mezi tím rostlo, ale to je cena. 464% cenově. Jo? Bankovky jsou hodnotově, zlato je cenově, to je logické. Zlato je komodita, má hodnotu a teď je otázka, kolik to stojí, že? Takže cena šla nahoru, protože hodnota bankovek šla dolů. Ale zlato má pořád stejnou hodnotu ve srovnání s trhem. A vlastně zachovává hodnotu, proto se tak říká, vlastně to je uchovatel hodnoty. Takže kdyby byly použity všechny světové měny pro splacení celkového dluhu, tak by neexistovala sice už žádná měna, protože peníze všechny jsou vytvořeny z dluhu, nejsou kryté žádnou komoditou. A tím, že vlastně se splácí dluhy, tak peníze mizí z trhu, jsou stahovány opět bankami. Takže peníze vznikají v bankách a zanikají v bankách. To je ten mechanismus. Takže v okamžiku, kdy lidé si přestanou půjčovat, teoreticky, dohodnou se, přestanou si půjčovat, peníze mizí v bankách, splácí pouze ty stávající dluhy, samozřejmě splatí jenom jistinu, protože nové dluhy nejsou vytvářeny. Už není ani ty staré dluhy, čím splácet dál, ty úroky jsou prostě nezaplacené. Takže tam pravděpodobně proběhne exekuce nebo odpuštění dluhu. Jo? A když to vlastně splatí, tak na světě nebude existovat žádná měna, ale přesto ty dluhy budou existovat dál, protože, jak jsem řekl, ty úroky se nezaplatily tou měnou, protože není čím, pouze majetkem. Takže když to zhrnu, současný systém samozřejmě potřebuje k fungování nedostatek a růst, nebo možnost růstu. No a proto samozřejmě vyžaduje, aby populace a spotřeba zdrojů rostly a tak dále. Vzpomeňte si, jak se plánuje, kolik dětí se narodí příští rok a jak se budou vypočítat důchody na stávající generace. Neustále o tom vedli politici mnoho let debaty. Mně to připadá opravdu velice směšné, když si tohle to všechno uvědomíte v tom kontextu, tak ty dluhy stejně někdo musí zaplatit a bude to čím dál horší. Ve své podstatě je to jenom hra. Ale to, co je podstatný a z čeho se odvádí pozornost, jsou právě ty zdroje, které nás skutečně živí. Odpad je samozřejmě vedlejší produktem tady vlastně tohoto mechanismu. Dluh je nesplatitelný kvůli úroku a tak dál a samozřejmě neustále se převádí světové bohatství od většiny k menšině. To je vlastně ten mechanismus potom, proč se polarizuje společnost majetkově, proč horní 1% vlastní 40% majetku planety, jo, a proč vzniká veškerý konflikty a nerovnost mezi lidmi. A kriminalita, korupce a všechno tohle to s ním spojené. Proč se deformují hodnoty?
Pokud je naším záměrem vytvořit opravdu hojnost pro všechny a vypořádat se s problémy, které dnes máme, tak samozřejmě tento systém musíme opustit tak rychle, jak je to jen možné. Dříve, než napáchá ještě větší škody. To je opravdu potřeba si uvědomit. Každý z nás proto něco může udělat a vlastně tuhle tu myšlenku bychom měli mít opravdu na paměti. Samozřejmě, že tohleto, že máme řešení, že existuje jednoduché technické řešení, jak na Zemi zajistit dynamickou rovnováhu. Těch řešení je spousta, ale vždycky prostřednictvím vědecké metody vždycky se budeme snažit hledat to nejvíce, to nejlepší v dané době, čeho jsme schopni na základě všech informací a poznatků, které máme, tak, abychom prostě nepoškozovali životní prostředí, abychom s ním žili v rovnováze, protože vlastně ze životního prostředí čerpáme. To nás skutečně živí a jsme s ním propojeni. A taková kratička poznámka, o které jsem už mluvil hodněkrát. Na světě neexistuje žádný člověk, žádná korporace, žádná elita, která může změnit tento systém. Ani politici, ty už vůbec ne, ti jsou jenom loutky. Ale nejsou to ani lidé, o kterých se někdo dozvídá, že ovládají tuto planetu. To jsou ti nejmenší pánové. Ti nemají žádný mandát. Jediný mandát má sjednocená masa lidí, nebo masa významné části populace, která pochopí, o co jde. Prostě jejich vědomí dozraje do úrovně, že dokáže, a jejich dostatek samozřejmě, že dokáže potom tu společnost posunout dál najednou, rychle. To už potom vezme, jakoby, jak v každé revoluci, vlastně velice rychlý spád, ale to neznamená, že se musí vycházet do ulic. Jo? Existuje strašně jednoduchý způsob, jak ten systém okamžitě vypnout. Já ho nedoporučuji, ale existuje. Ale protože lidé mají různé názory po planetě, tak se nikdy nedomluví. To je právě to, co ten systém chce. On hlásá pluralitu názorů. Nikdo z nás není proti názoru. Ale když se nad tím zamyslíte, co to znamená pro systém, tak čím různé názory, tím déle ten systém vydrží. Systém nepotřebuje uvědomělé sjednocené lidi. On potřebuje existovat. A v okamžiku, kdy se 5% lidí na planetě sjednotí v těchto principech, pochopí, jak ten mechanismus funguje, bude vědět, co chce, bude mít jasnou strategii, jak udělat nový systém, tak v tu chvíli ten systém přestává existovat, ten starý, protože on nedostává šťávu. On nemusí, nikdy nebojujte proti systému, tím se vyčerpáváte a dáváte mu energii. Ideálně ho ignorovat. To jsou právě ty komunity, které se snaží, jak se říká, odpovědět samostatně, a pak jsou to samozřejmě i lidé, kteří ho musí ignorovat, protože nemají peníze na nákup nových výrobků, prostě přichází o zaměstnání a ti nemají jinou možnost. Takže on, jak ten systém selhává matematicky, tak ať chceme nebo ne, tak ho prostě jakoby nechtěně vypínáme. Jo? Ale nesmí se vypnout moc rychle, protože by vznikl chaos, pokud nebude jasno, co chceme. No a podívejme se na to ještě z jiného hlediska, kde se vůbec nacházíme. Peníze jsou hra, to víme. Zdroje je to jasné, ale co se vlastně stalo za posledních 150-200 let? Co nás vlastně živí ve skutečnosti? Peníze to nejsou. Je to v podstatě energie, celý vesmír je plný energie. Hmota je forma energie, prostě my pojídáme stravu, abychom měli energii, abychom mohli žít, abychom mohli pracovat, vydáváme energii. Takže všechno je jenom o energiích a pokud se na to podíváme z energetického pohledu, 7000 let zpátky do historie, tak zjistíme, že vlastně lidé neměli žádné stroje a v podstatě měli jednoduchou energetickou výměnu. 2000 kilokalorií na den zhruba byla průměrná spotřeba na osobu a tato spotřeba stačila k tomu, aby lidé pracovali na polích, tvrdě dřeli, vyprodukovali si tu potravinu a ještě postavili občas nějakou stavbu. To byla doba z tohoto pohledu velice těžká, z našeho pohledu, protože lidé si museli všechno vydobývat sami. Neměli stroje. Jo, takže 2000 kilokalorií. Jeden člověk vyprodukuje energii, nebo ne, má výkon zhruba asi 0,1 koně, to znamená, to je horsepower, to je vlastně koňská síla. Takže 1/10 koňské síly je jeho výkon, což je asi 735 W. Respektive jedna koňská síla je 735 W, takže 73,5 W je výkon jednoho člověka. No a teď je to rozdělení. 98% veškeré práce byla lidská práce, protože neexistovaly moderní stroje. 2% samozřejmě pocházela z těch jiných zdrojů, jak už jsem se zmínil.
A tady vlastně ten, je vlastně vidět ten energetický fenomén, že v podstatě pokud máme pouze energii na to, abychom se uživili, tak nedochází k nějakému růstu nebo prosperitě v té společnosti, protože k růstu a k prosperitě potřebujete více energie. Jo? Takže ta společnost nebyla moc komplexní. Takže se v podstatě díky tomuto udržovala společnost v rovnováze, alespoň z energetického hlediska. A všude samozřejmě převládal nedostatek. Ale 1782 se něco stalo. Byl vytvořen první parní stroj. A byl to začátek v podstatě rozsáhlého využití práce nepocházejícího od člověka. No, samozřejmě nebudu mluvit ani moc o ropě, o ropným zlomu a tak dále, to je kapitola sama pro sebe, ale faktem je, že asi před 150 lety byla vykopaná první ropná studna a víme, co způsobila ropa. Mimochodem, prvními automobily byl elektromobil, jak jsem se i já dozvěděl před nějakým časem, a teprve ropa, až přišla, byla velice levná, tak ho vlastně nahradila. Jo, dnes se k tomu jakoby vracíme. Jo, to je zajímavé. Takže vlastně od té doby vytváříme, od objevu ropy vytváříme čím dál větší, rychlejší, výkonnější stroje, které mějí energii na užitečnou práci. Tady máme graf, který ukazuje právě, co se stalo s tou prací, jo, nepocházejícího člověka a s lidskou prací. Lidské práce bylo na počátku těch 98%, to je ta červená, vlastně to je jenom ten první, ta horní křivka. Jo? 98% vlastně to byl podíl lidské práce a 2% tvořily ty jednoduché stroje v té době. Před rokem 1800, ta čára znamená rok 1800, ta levá. A potom vlastně po objevu parního stroje, nebo to bylo vlastně těsně po objevu, a po objevu ropy vlastně tyhle ty křivky začaly prostě prudce měnit směr. Takže najednou té strojové práce začalo přibývat a podíl lidské práce klesal, což je logické, že jo. No a tady máme příklad konkrétní. Je to teda z roku 92 ze statistiky z USA. Celkový energetický výkon v roce 92 Spojených států amerických. To se týká úplně všeho. To se týká elektráren, to se týká ropy, všeho, co se točí. To znamená turbín, automobilů, lodí, letadel, všeho. Veškerý energetický výkon v roce 92 byl 25 963 × 10⁻⁹ W okamžitý výkon. No, počet obyvatel v té době bylo 250 milionů, dneska jich je zhruba 310, 313, myslím, o 60 milionů víc. Nicméně to teďka není důležité. Přepočet celkový výkonu na jednoho obyvatele, to je důležité. Jo? Když to podělíte těmi 250 miliony, ten celkový výkon, tak zjistíte, že na každého člověka, na každého obyvatele přisluší výkon 103 852 W. A když jsme si řekli, že výkon člověka je 75 W, tak si to spočítáte, kolika násobně je to víc, než 1000 násobně. Když to přepočteme na energie, tak je to v podstatě 2 492 448 watt-hodin. Jo, na osobu a den. Na osobu a den. No a co se týče v kilojoulech, tak je to zase 8 milionů a něco, 8,9 milionů kilojoulů. No a denní energetická bilance, to už jsem uváděl, člověka je 2000 kilokalorií, což je nějakých 8371 kilojoulů, a teď si to všechno přepočteme, tak je to těch přes tisíc násobek prostě zvýšení energetické výměny na jednu osobu. A to je ten problém, proč finanční systém v těch počátcích začal samozřejmě selhávat. Takže obrazně řečeno, na každého z nás pracuje 24 hodin denně, několik stovek otroků. Z tohoto pohledu se všichni žijeme lépe než králové v minulosti. To je opět si důležité uvědomit, protože nikdo si nepamatuje, co jsme dělali v minulosti, když byli králové. Tak my známe tuhle tu dobu, do které jsme se narodili, takže tahle ta představa nám chybí. Proto používáme tyhle ty příklady na to uvědomění si, kde jsme byli a kde se nacházíme teď. Je to důležité pro pochopení mechanismu. Konverze energie v USA. Tady je graf. Toto je taky ze statistiky. Od roku 1900 po rok 1990. Tady vidíte, že v podstatě na začátku roku 1900, někdy v roce 1900, bylo 47 gigawatt hodin energetické, vlastně celkové energetické spotřeby.
A tady máme v roce 90 už 25 719, takže nárůst za 90 let do 54 621%. Dále tady máme růst světové populace od roku 1500 do roku 2016, 2000, myslím, 30, 40, tak nějak i s prognózou. Ale v podstatě se můžeme klidně zastavit na u těch 7 miliard, jak to máme dnes. Jo, pokud bychom se takhle samozřejmě dál rozvíjeli, tak to číslo poroste nahoru. Ale já jsem chtěl, abyste si všimli pouze toho období od roku zhruba toho 1800 až do dnešní doby, že a 7 tisíc let zpátky, které tady nejsou, že vlastně to bylo v podstatě vyrovnané. Že jsme byli zhruba na úrovni 500 000 000 lidí na planetě. Kolem roku 1800 to dorostlo do té miliardy, ale potom díky technologii a díky zvýšené energetické výměně jsme se dostali na dnešních 7 miliard. To je strašně krátké časové období, které se právě událo díky zvýšené energetické výměně. To je velice důležité si uvědomit, protože jak tady někdo zmiňoval Petriho misku, jak se množí bakterie, tak je to přesně ten fenomén, že my jsme ještě pouze živá hmota, nikoliv inteligentní civilizací. Jo, protože my zatím pouze reagujeme na biosociální tlaky a děláme jedinou věc. S přírůstkem energie se množíme a s nedostatkem energie se redukujeme. Tohle to dělá živá hmota. Inteligentní civilizace dělá něco zcela jiného. Tady bych se zmínil o té stupiditě a inteligenci. Určitě znáte doktora Koukolíka, který je neuropatolog český, vystupuje v televizi občas, na webu jsou nějaké jeho přednášky. A je to velký propagátor v podstatě kritického myšlení a vědeckého přístupu. A on kdesi zmínil pojem stupidita, což samozřejmě není nadávka, to je velice jako definovaný termín, ne jím, ale někým jiným z minulosti. A je to v podstatě zhroucení zpětné vazby mezi chováním a okolím, který je podmíněné funkcí schématu. Když to tak nějak převedu do lidské řeči, díky zpětné vazbě existujeme a můžeme fungovat. Jo? Pokud ztratíme zpětnou vazbu jakýmkoliv způsobem na prostředí, ve kterém se pohybujeme, směřujeme k vlastnímu zániku. Chováme se stupidně. Jo? To znamená, je to o tom, že ta zpětná vazba nám dává signály, že buď něco děláme dobře nebo špatně a my na to reagujeme a modifikujeme naše chování. Pokud cokoliv vyřadí kritické myšlení, schování jednotlivce, skupiny, společnosti, čehokoliv, tak ta společnost, komunita se chová samozřejmě stupidně. Každý z nás má zavedenou zpětnou vazbu na systém. Pomocí peněžního toku. Samozřejmě, protože myslíme na peníze a protože víme, že ty peníze nám umožňují přístup ke zdrojům, tak musíme logicky mít zavedenou zpětnou vazbu a přemýšlet, jak to udělat, abychom ty peníze měli a přežili. Ale problém je jinde. Problém je, že my nemáme zavedenou zpětnou vazbu globální na přírodní záležitosti, přírodní zákony. To znamená opravdu na to, co už dneska dávno uznáváme a víme, že je kolem nás vesmír, že žijeme na omezené planetě, že máme tady zdroje, že tady fungují fyzikální zákony. A jako společnost, jako celek, jsme si nezavedli zpětnou vazbu. Peter Joseph to kdysi komentoval, hodně používá slovo, že žít v krabici, jo? Žijeme v krabici. Je to vlastně systém, který omezuje naše myšlení a my se chováme uvnitř té krabice, ale problém je ten, že pokud ta krabice, ten systém nemá zpětnou vazbu na okolí, tak směřuje k zániku, což se děje právě teď. Definujeme inteligentní civilizaci. Jo, tedy. Inteligentní civilizace je taková civilizace, která je schopna za pomoci všech poznatků a nástrojů, které má k dispozici, nejenom předpovědět svůj další vývoj v dohledném období, ale právě na základě této extrapolace, jejíž výsledky nemusí být při stávajícím trendu příznivé pro společnost, změnit parametry systému nebo celý systém tak, aby tento negativní trend nepokračoval a naopak nastal pozitivní trend. Tady je schéma zpětné vazby. Tohle to je NLRBE, neboli ekonomika založena na přírodních zákonech a zdrojích. Jo, tohle to je potřeba si uvědomit, že my musíme dospět do fáze k vědomí, kdy budeme vnímat sami sebe a celou lidskou civilizaci jako jednu velkou rodinu
v tom kontextu s veškerým přírodním prostředím a využít veškerých našich znalostí k tomu, abychom inteligentně, rozumově a samozřejmě za využití všech nástrojů, to znamená vyspělých technologií, protože nás hodně dneska už nemáme jinou možnost, bez technologií nelze spravovat takhle komplexní civilizaci. Takže abychom tímhletím způsobem se mohli posunout dál a prakticky eliminovali většinu momentálních světových problémů. Protože ty symptomy, které dneska máme, jsou opravdu pouze důsledky jedné větší příčiny. No a jak už jsem říkal, nemáme tu zpětnou vazbu, neustále zrychlujeme, přidáváme plyn, i když vidíme, že je útes dávno na dohled, takže směřujeme do té propasti. Všichni už teda, všechny kontrolky blikají červeně, ale ti, kteří jsou u moci a po kterých bychom se my měli domnívat, že teda by na to měli reagovat, nereagují a dneska už víme, proč nereagují. Oni nemají mandát, aby něco změnili. Jo? Oni jsou uzavření pod monetárním tokem. Takže já bych to ještě takhle, ještě bych udělal takový rychlý náhled do ekonomiky založené na zdrojích a pokud se proto rozhodneme někdy, tak můžeme ukázat, jak taková společnost může například v nějakých bodech vypadat. Nový systém bude schopen globálně uspokojit všechny základní lidské potřeby, samozřejmě nadstandardu, tak jak je zvykem v průmyslových zemích. Každému člověku poskytne dostatek pitné vody, potravin, čistý vzduch, energie, bydlení a to vše na standardní úrovni bez cenovky. Technologie na to máme, to víme, to dneska není názor, to je opravdu dávno známá věc. Nový systém neobsahuje peníze nebo měnu v jakékoliv formě. Chod společnosti se řídí pouze takzvanou inteligentní správou zdrojů planety Země, která je možná teprve až v dnešní době díky vysoce rozvinutému informačnímu systému a dalších technologií. Samozřejmě teď přijdou ty důsledky. Důsledkem tohoto naplnění potřeba odstranit řízení prostředí monetární správy je téměř okamžité výrazné snížení kriminality ve všech podobách, počínají od drobných krádeží až po vládní a globální kriminalitu, války a korupci, protože zanikly příčiny těchto symptomů. Uvědomme si jednu věc, většina kriminality ve světě se děje jenom z důvodu peněz, monetárního toku. Ať už jsou to krádeže, a nakonec i potažmo až ty války, tak to je všechno o penězích a o zdrojích. Jo? Pokud my vytvoříme hojnost, odstraníme monetární systém, tohle to zaniká. Teď samozřejmě nebudu mluvit o deviacích a podobných věcech, které jsou, většina z těch deviací a různých úchylek jsou způsobeny prostředím, které samozřejmě mnoho generací formovalo civilizaci, ale toto se dá taky řešit velice jednoduše. Samozřejmě nastane automatická postupná redukce policejních složek, armády, neproduktivní administrativy a zastaralého právního systému. A někdo tomu říká, myslím, že jak Fresco to někde definoval, že právo v podstatě bude vymírat, nebude potřeba, jak se ten systém bude měnit, pokud teda vezmeme ten evoluční vývoj, že nejsme schopni jakoby nastolit ze dne na den ten skokový jev, to není možné, musí se to nějakým způsobem budovat. Tak tohle to postupně bude umírat, což je samozřejmě taky účel. Nebude žádná konkurence, to je jasné. Nebude peněz, nebude konkurence. Naopak, nastoupí naprosto plná spolupráce. Jo? Hledání nejlepších řešení podle okamžitých úrovní znalostí a možností ve všech oborech technologie na to máme. Ta se taky bude rozvíjet. Samozřejmě vrátí se mezi lidi opět důvěra. Ještě tu uvedu zase slovy Jacquese Fresca. Ve finančním systému nemůžete nikomu věřit. Můžete věřit svému doktorovi, že to s vámi myslí dobře, nebo myslí na bonusy. Jo, farmaceutické firmy, léky a podobně. Jak už jsem se zmínil, vše je mechanismus a je tady priorita zisku. Tohle to je důležité neustále mít na paměti. Priorita zisku vylučuje ve společnosti důvěru. Až na výjimky, jako je rodina a přátelé a podobně. Ale ve své podstatě, když se jedná o peníze, nemůžete nikomu věřit. Takže další bod. Lidem se uvolní ruce, protože se zbaví břemene zaměstnání za peníze. Já bych možná zdůraznil tady v tomuto bodu, co mě teď napadlo, 95% všech lidských činností v zaměstnání dneska můžeme vesele odstranit, co k ničemu. Zase vzpomenu právníky, finanční poradce, politiky, soudce, veškerou administrativu,
Toto všechno můžete ze dne na den odstranit, protože ty povolání nejsou potřeba, nepřispívají nic té civilizaci, pouze řeší mechanismus toku peněz. To je vše. To znamená, proč to tak je, už asi tušíme. Lidé potřebují práci, potřebují peníze, potřebují přístup ke zdrojům. Pokud tohle to odstraníme, odstraníme monetární tok, ušetříme obrovské množství energie revně. Spočítejte si schválně, kolik má planeta spotřebu. Já ji teďka neznám, ale je to taková úvaha třeba na později, na doma, na studium, kolik planeta denně spotřebová neobnovitelných zdrojů a kolik by ušetřila, kdyby 95% lidí nemuselo jezdit autem, dopravou do práce. Nejenom, že ušetří energie, barely ropy, která je neobnovitelná, kterou možná budeme na nějakou dobu ještě potřebovat, ale současně se zbaví břemene zaměstnání, zbaví se stresu a může dělat to, co je baví. A tím přispějí společnosti tisícnásobně více než dneska. Jo? Z začátku to hlava nebere, ale v okamžiku, kdy se to myšlenkou začne zabývat delší dobu, tak zjistíte, že to je fakt. No, možná mnoho lidí si řekne, co bych já dělal, no ale to je právě ten fenomén těch schémat. Prostě systém nám, co si vstisknul. Tohle to je normální a toto je divné. To je jednoduché. Ale trénovat kritické myšlení. Vzdělávací systém je zaměřený na rozvoj člověka, je integrální součástí nového mechanismu, to je jasné, který by měl zabránit tomu, aby se některé věci v historii neopakovaly. Lidé dělají věci, které je baví, protože tím nejlépe přispějí do společnosti a tím současně zvyšují životní úroveň všech. Nastane konec otroctví ve všech podobách. Sdílení informací bez cenzury a bez šifrování je cesta k poznání. Takže asi si dokážete představit, že v novém systému budou mít lidé mnohem vyšší stupeň znalosti než v současné době. A internet samozřejmě je určitým spouštěčem tady tohoto, té změny vědomí a budoucí internet bude zaměřený na sdílení a volby a komunikaci a prostě neuvěřitelné možnosti jsou díky technologii před námi. Pokud odstraníme tu paralýzu. No a postupně se změní doprava, protože uvedu takový příklad. Z ulic postupně zmizí nepřeberné množství aut, která tam zabývají prostor, až jsou z 95% času nevyužitá. Osobní doprava se postupně mění směrem ke sdílení dopravních prostředků. Hromadná doprava se vyvíjí k vysoce efektivním a bezpečným systémům, které jsou rychle, tiché, energeticky méně náročné a šetří čas a prostor. Jo, takže asi není co dodat. To, co zabírají auta na silnicích, na parkovištích, je naprostý nesmysl. Akorát si to neuvědomujeme, protože denně s tím žijeme. Máme to jako obraz, je to normální. Sdílení jakýchkoliv věcí, předmětů, je mnohem efektivnější a přínosnější, jo, než to, aby každý z nás vlastnil danou věc. Aby každý z nás měl nové auto, novou kameru a většinu věcí prostě nepotřebuje z většinu času. Takže v podstatě nemusí se ani vůbec tolik věcí vyrábět. Jo? To je první věc, kdy šetříme zdroje a druhá věc, že pokud už něco vyrobíme, tak to bude tak kvalitní, že se to neporouchá. Pokud už se to porouchá, tak to bude 100% recyklovatelný. A hlavně to bude upgradeovatelný. To jsou všechno věci, které dneska umíme. Jo? Nanotechnologie je třeba směr, který nám dává ještě možnosti, které ani dneska nepotřebujeme využívat. My umíme recyklovat, pokud teda zavedeme tyhle ty principy. Umíme vlastně navrhnout zařízení, které jsou lépe recyklovatelné už dneska. No a energie. Samozřejmě tam asi není co dodat. Fosilní paliva jsou zbytečná. Jaderná energetika je to samé. Je to jeden velký nesmysl. Navíc je tam tak obrovské riziko lidské chyby. Podívejte se, kolik elektráren za posledních 30 let skolabovalo ve světě. Kolik, co to zničilo prostě v ekosystému. Jaké to má důsledky do budoucna na tisíce let. Jo? Já nechápu vůbec, že tohle to vůbec vzniklo. Navíc mimo jiné, uran je vyčerpatelný. Zásoby uranu nejsou velké. Nemá to řešení dlouhodobé, není to udržitelné. Jo? Jenom si to uvědomíme. Proč děláme věci jenom na omezenou dobu? Proč se nepodíváme dál a neuděláme něco, co má smysl? Takže je to jenom o tom, aby se udržel tok peněz.
Starý systém prostě brání z nasazení, protože je závislý na toku peněz za účelem zisku. Zisk je nutný ke splacení dluhu a vlastně dá se vytvořit pouze tehdy, pokud se za přístup ke zdrojům platí, že? Takže aby byly zdroje výnosné, musí být v nedostatku, aby měly vyšší cenu. To je vlastně celý ten mechanismus toho systému. Jo, nesplatitelnost dluhu, úrok a tam to vlastně všechno začíná. Tento mechanismus dělá to, že nám paralyzuje technologie a paralyzuje nám vlastně nasazení obnovitelných zdrojů. Energetické koncerny společnosti jsou však, asi tušíte, je otázka HDP, jsou na číslo jedna. Jo, kdyby energie byla zadarmo, tak kde jsme s penězma dneska, kde jsme s daněma. Jo, stát z toho žije, celý tok udržují energetické společnosti. No a rozhodnutí ve společnosti se neuskutečňují na základě názoru politiku nebo někoho jiného. To je důležité si uvědomit. Nebo toho, co je nebo není ziskové, ale pomocí opět inteligentní správy zdrojů planety Země a lidských potřeb. Toto jsou opravdové demokratické volby. Jo, jestli ještě někdo věří, že žijeme v demokracii, tak demokracie nikdy na světě nebyla. A ani v tomto systému být nemůže z principu. Je to jenom iluze. No a energie. Tak teďka poslední kapitola. Kolik mám? Aha, nemám. Tak zkusíme rychle. Takže máme, budu se držet pouze současných zdrojů, které máme teď. V provozu to znamená žádné fantazie. Jo? Máme v podstatě 4 základní zdroje energie. Geotermální, větrné, solární a vodní. Nebo vodní zdroje. To není jenom vodní elektrárny někde s přehradou, ale další typy vodních elektráren. Podíváme se na geotermální energii. V Zemi je zhruba podle výzkumu, myslím z roku 2008, nějaké zprávy MIT, je 13 000 zetažoulů tepla v Zemi, v zemském jádru. Z toho se dá vytěžit 2000. Jo, to znamená, že s nějakou technologií, kterou už v podstatě v současné době máme, můžeme vytěžit 2000 zetažoulů a celková energie ale všech zemí na planetě je pouze 0,55 zetažoulů za rok, jo? Takže to je obrovské číslo. Jo? Jeden zetažoul je 10 na 21, to je jednička a 21 nul zatím, to je nepředstavitelná hodnota. Jo? Takže jenom aby, jako na vysvětlení. Takže Země má spotřebu 0,55 zetažoulů a jsme schopni vytěžit 2000, to znamená minimálně na 3636 let máme energii jenom z jádra. Geotermální zařízení použije plochu nějakých 444 metrů čtvereční na gigawatt hodinu, což je zhruba 225 megawatt hodinu na metr čtvereční. Uhelné elektrárny, které používáme, a myslím, že tvoří kolem 41% celkové elektrické energie, tak v podstatě zabírají více plochy na jednu gigawatt hodinu. To znamená, produkují méně na metr čtvereční. Jo? Geotermální elektrárna má 8x větší výkon na stejné ploše jako uhelná. No a navíc ještě má jednu výhodu, že je tam stejné místo těžby jako zpracování uhlí, kdy se těžím, někde se musí vykopat a vlaky přepravit do elektrárny a tam se nacpe do pecí a vyrábí se elektřina. No a ukážeme si příklad konkrétní elektrárny 1000 MW, která existuje. V podstatě vyrobí 8,76x10^6 MW hodin za rok, to je celková energie při výkonu 1000 MW. Světová spotřeba teda přepočtu na MW hodiny je 153 000x10^6 MW hodin za rok a počet takovýchto elektráren, které by nahradilo tuhletu světovou spotřebu, kdybychom zrušili všechno ostatní, tak by bylo 17 466 MW geotermálních elektráren. Celkový počet uhelných elektráren je 2300 ve Spojených, to je vlastně v celém světě. Což je těch 41%, jak jsem se zmínil, současné výroby energie. A v zásadě počet uhelných elektráren, které by nahradili světovou spotřebu, kdybychom nechtěli jenom těch 41% z toho uhlí, ale chtěli bych 100%, které by nahradili tu celkovou světovou spotřebu, tak bychom těch uhelných museli mít 5610, jo, průměrných. A geotermálních 8x méně, jenom 701. Závěr, místo 2300 stačí 701 GTE a máme v podstatě celosvětovou dodávku. Pak jsou tady větrné farmy,
které v podstatě, já budu konkrétní příklad z té Kalifornie, to jsou existující věci všechno, to, co uvádím. Jo? Rozloha 36 km čtverečních, to je vlastně Altavind Energy Center v Kalifornii. 1320 MW teoretická produkce za rok 11,10 × 10^600 MWh. A opět vycházím z celkové, z celosvětové spotřeby. Počet větrných elektráren máme 13 000. Kdyby byla tahle ta plocha, chtěli nahradit celosvětovou spotřebu, tak jich musí být zhruba 13 000. A celková, na celkové ploše asi 476 352 km čtverečních, což je 0,3% pevného povrchu země. Jo, takže mimo jiné teda v USA bylo zjištěno, že potenciál výkon větrných turbín mimo pevninu v USA, to znamená v těch přímořských oblastech, kdy se to postaví prostě na tom otevřeném moři, kde fouká mnohem lepší vítr, tak se zjistilo, že potenciál tam je zhruba 4,15 × 10^600 MW, což je v podstatě energeticky 36 354 × 10^600 MWh za rok. No a teď vlastně, když to srovnáte s americkou spotřebou z roku 2010, která byla 25,7 × 10^600 GWh, tak zjistíte, že v podstatě jenom tyto při mořské oblasti by o 41% překročili vlastně spotřebu Spojených států amerických v elektrické energii. Takže teď nemluvě o pozemních, to znamená zemských pevninových. Jo, takže toto jsou reálné věci, které můžeme mít. Můžu se jenom zeptat, počítal někdy nikdo nebo vy třeba, kolik energie z uhlí, z ropy a z logistiky, která k tomu přechází, je potřeba na výrobu jedné větrné? Já to nepočítám, ale vím, kam asi míříte. To je jasné, že tyhle ty strategie se musí udělat, ale o to víc, když už narážíme na problém, že nám zdroje dochází, tak o to víc máme větší problém. My musíme z tohoto systému odejít co nejrychleji, jak je to jen možné, abychom zachovali zbývající zásoby ropy, které budeme potřebovat na přechod. Jo? Musíme dát zelenou vědeckým týmům a těmto věcem. Zdroje na to máme. Údajně podle propočtu jiných lidí, teda, máme, země má hojné zdroje, akorát je musíme efektivně využít. My strašně plýtváme. Jo, to bych se potom klidně zmínil ještě dál, chci to jenom dodělat, abych nezdržoval. Takže posuňme se teda k solárním polím, což je poslední věc, Jardo. Jo? Takže jenom takhle zhruba, pokud by lidstvo zachytilo 1/10 slunečního záření, který dopadá na Zemi, tak bychom samozřejmě se dostali k 6 násobům energie, kterou spotřebujeme ve všech formách dnes, zřejmě i v těch ropných formách. Schopnost využít této energie závisí na technologii. Zase příklad solární elektrárny znáte. Kalifornie, největší solární elektrárna na světě. Dokončená v roce 2013, zahájena 2010. Plocha 14,16 km čtverečních, počet věží 3, to jsou 3 velké jakoby sestavy. A 137 metrů je výška věže, počet zrcadel 173 500, to jsou zrcadla, to nejsou jako fotočlánky. Zrcadla směřují na věže a namíří tam slunko. Je to samozřejmě všechno řízeno asi počítačem, aby, jak se pohybuje slunce, tak aby ty paprsky směřovaly do ohniska. Samozřejmě tam se ohřívá voda a pohání to generátory, to je jasné. Takže ani není potřeba vyrábět články, stačí zrcadla. V podstatě aktivní výkon je 392 MW. Energie 1,10 × 10^600 MWh za rok. Světová spotřeba energie opět, ta stejná, 153 000 × 10^600 MWh za rok. A kolik takovýchto polí by nám nahradilo celkovou světovou spotřebu? Samozřejmě to velké pole. Počet solárních polí by musel být 141 767 takovýchto elektráren. Vypadá to jako velké číslo. Ale jak velký je povrch planety? To je vlastně celková potom plocha, by byla nějakých 2 milionů kilometrů čtverečních. 1,5% pevného povrchu země. No a teď si představte, že pouště pokrývá 1/3 světa, 50 milionů kilometrů čtverečních. Nám stačí jenom 2 miliony. Ještě pořád máme dost pouští. To se na té poušti ztratí. Jo?
A přitom ty pouště mají tendenci být nepříznivé pro život, ale příznivé pro solární pole, protože pouště tam svítí sluníčko pořád, že? Ale žít se tam moc nedá. Takže ideální stav je přemístit elektrárny do pouští a máme taky v podstatě problém vyřešen. A co se týče přenosu energii, to není zas takový problém. Takže stačilo by 4% světových pouští a máme světovou současnou spotřebu elektřiny vyřešenou. Tady máte obrázky z Google. Takhle to vypadá blíž. Jo, to je jedna z těch, nahoře jedna, dole je pod tím druhá. Takhle to vypadá z boku. Vypadá to jako poušť. Takže prakticky i pomocí obyčejných zrcadel můžeme dosáhnout celosvětovou hojnost. Já mám pocit, že na zrcadla zdroje máme, ne? A pouště máme taky. Právě, já jsem zmiňoval, že účinnost těch větrných elektráren je mnohonásobně nižší než něco takového. Jasně, ale dá se využít všechno. Já bych to zhrnul na závěr, poslední věta. No, pardon, Jardo, ještě energie na vodní bázi, ale to bude velice rychle. Vodu jsem vynechal, ale tady máme energii vln, energii přílivu, oceánské proudy, osmotická energie, teplotní oceánská energie, energie vodního toku, tu znáte, přehrady a podobně. Není problém, lokální distribuce, to tam patří taky, to je součástí zdrojové ekonomiky. Tady máte kalkulaci, kolik by jednotlivé tyhle ty typy elektráren dali terawatt hodin za rok. Součet 146 720 terawatt hodin, jenom voda. Jenom tohleto. A dokonce se zjistilo v poslední době, že pouze oceánské proudy, kdyby se využily, kdy vlastně ten výzkum teprve je v plenkách, je nový. A nějaká teoretická studie zjistila, že jenom ty oceánské proudy, pokud bychom je dokázali využít efektivně, tak by dokázali už dnes pohánět celý svět. Jo, jenom ty oceánské proudy. Tady se zatím uvažuje v podstatě 400 terawatt hodin za rok, což je nejmenší z těch, co jsou tady vyjmenované. Závěr. Větrné, solární, vodní, geotermální výzkumy ukázaly ve velkém měřítku, že tyto elektrárny jsou schopny samostatně naplnit nebo výrazně překročit aktuální roční celosvětovou spotřebu energie v tomto okamžiku. Pomocí systémového přístupu strategicky určíme optimální podíl každého z těchto obnovitelných zdrojů energie a to je klíč k dosažení globální energetické hojnosti. Tady jsou nějaké webovky, materiály ke studiu, to jsou taková skripta, je možné použít, jsou zdarma ke stažení. Na mých stránkách a jinak a je to hotový. Já myslím. Tak. Tak ještě můžete. Já vím, že teď to bylo náročný. Petr, jak ho znám, tak by mohl mluvit ještě 2 hodiny. Nicméně nebylo to utlučení fakty. Tak počkejte, takhle.